也白做事了，我真服了，师傅。To je prostě video s hvězdičkou, protože když leze Kuba, tak to samej čurák. Kdo je tady? Něco, Honzo? Všude všechno. Já jsem došel po těch lištách, no. Jo, a rychle jako. Jo, já jsem tam. Že mi docházelo. Nebo vážená. Kdyby to tak strašně točí. Tě to točí, no, to máš pravdu, no. Tak. Že ti to točí, to máš pravdu. Tyjo, to mě. Pojď Baru, teď tady, no, tohle to bere. A ještě ta lištička nad tím. No ale dobře. Dobrý to bylo. Pěkně, pěkně. Já si mám dobranou, klid. Hezky. Pojď. To už je fun. Dobrý. Tyjo, to byl dobrý jump. Daj no, ale ještě není černý konec. Yes. Krásně.